opakování, úsečka, měření, rýsování a porovnávání úseček, cvičení dvě. Přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu. Už nemusím říkat, že do sešitu, který je na geometrii a který je nelinkovaný. Tak máme připravené všechno na rýsování? Máme. Pravítko, ořeze, ostře ořezaná tuška. Zadání A. Narýsujte úsečku CD, Změřte její délku v milimetrech a proveďte zápis. Tak jdeme rýsovat pravítko. Narýsujeme úsečku CD, čili jeden krajní bod nazveme C, druhý krajní bod nazveme D. A abychom to mohli změřit, tak přiložíme pravítko tak, aby u jednoho krajního bodu, v našem případě u C, byla nula, tak a u druhého odečteme délku úsečky a v našem případě to máme udělat v milimetrech. Takže jak se to zapisuje? Pomocí té rovné čáry, rovné závorky, vepředu i vzadu, délka úsečky CD rovná se a má to být jenom v milimetrech.

Délka úsečky CD rovná se 43 mm. Výborně, provedl jsem i tady ten zápis. Jdeme dál. B. Narýsujte úsečku HI, změřte její délku v centimetrech a milimetrech a proveďte zápis. Pravítko, tentokrát to trošku protáhneme. Máme delší úsečku. Odložíme krajní bod H, krajní bod I. Přiložíme pravítko tak, aby u bodu H nebo na bodu H byla nula, ale tentokrát musím provést zápis tak, aby byl v centimetrech, milimetrech. Takže délka úsečky HI rovná se. Takže 1, 2, 3, 4, 5 celých centimetrů. 5 centimetrů. A ještě za pětkou 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 mm. No, já si to stížím. Kdybych to měl napsat jenom v milimetrech. 10, 20, 30, 40, 50, 56 mm. Ale já jsem to měl zapsat pouze v centimetrech a milimetrech. Výborně. C. Narýsujte úsečku RS, změřte její délku v milimetrech a poroveďte zápis. No, to je něco podobného jako to první. Takže já si to trošku stížím. Narýsuji opravdu dlouhou úsečku. R, S, R, krajní bod, S, krajní bod, přiložím pravítko, 0 na R, ještě s tím trošku hnu, paráda. Čili délka úsečky R, S, rovná se, a má to být pouze v milimetrech, takže počítám, no, vím, že 1 cm rovná se 10, Milimetrů, takže toto je 1 cm. Budu to počítat jako 10 mm. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 81, 2, 3, 4, asi ještě ta pátá tam je také. Čili jenom v milimetrech je délka úsečky RS rovna 85 milimetrům a já si to trošku stížím, převedu to na centimetry, takže to bylo 8 celých centimetrů, 5 těch mrňousků, 5 mm. Takže na tomto cvičení jsem se opravdu zdokonalil v rýsování úseček a především v jejich měření. Buď jenom na milimetry a nebo centimetry a milimetry